Takže co se mi líbí na univerzitě, tak hlavně ta elektrárna, takže budu mluvit spíš o ní. A líbí se mi, že se tady hodně modernizuje a dělají se prostě jako úpravy. A když se na to člověk podívá zvenku, tak to vypadá jako starý stavení, spousta betonu, ale vnitř je ta technologie opravdu špičková. Takže pokud se rozhodujete, jestli se přihlásíte na univerzitu, tak se rozhodovat vůbec nemusíte, prostě to zkuste. Když nic jiného, tak aspoň budete vyšetřený od psychologa, popovídáte si s ním, dozvíte se něco o sobě a v tom lepším případě se podíváte do elektrárny, což je docela zážitek, to vám můžu říct. Tak jo, co pro mě znamená účast na univerzitě do budoucna, tak každopádně je to super zážitek, budu o tom vyprávět kámošům, budu se chlubit a samozřejmě člověk se trošku přijde do styku s tím šezem a pokud by s ním chtěl spolupracovat, tak je to určitě výhodný. Takže 3 slova k letní univerzitě, možná to nebudou úplně slova, ale je to nabitý program, dobrá organizace a samozřejmě jídelna.